to je? Zdravím vás, vy močálové. Dneska tady máme COVID-19, easy parkour, jo, teda Povoroznik, 10 levels only, but wait, a tady 3 tečky, to je nějaký dožralok, jo. Hodíme tady cash na to, jo. Jo. Bude to šílený tycoon, jo, doufám, že se na to bude líbit. Rozbil se mi mikrofon, řval jsem moc do toho, a to je snad, Neřvi, kurva. budu dělat normální mikrofon, jo, tady. Neřvi, kurva. Jo. Teď už mám konečně správný. Teď už mám konečně správný mikrofon. Nigger. Takže má to 10 levelů, jo, bude takový rychlejší. Počkej, tak já si tady, podíváme si tady místo, protože nemůžu hrát Jo, forward. Fire Child, jo. Jo, už jsem tady. Můžeme, dáme si dobrý skiny, pojď si vzít nějaký dobrý tady skin. vás mistři. Pojď si vzít nějaký dobrý skin v lípku. Jo. Lidi, já vám ukážu můj, ne, ukázka lokru bude v jiném videu. Mám nový skin. No, tak, Koukám, tady je to fakt těžký. hezky. Aha. Aha. A jdeme, já jako lidi, já nemám čas, takže já musím jít spát, jako. Libro není. Počkejte tady, a... Líbuju to nazdar. Kde seš, vole? Budu to fakt lívo. Kam si chcípne na to. Ano, vole. What? Bro, to Lesko klik tam. farmí prostě, on potřebuje ten watch time. Ale, kamo, to fakt, ale dobrý, kámo, Dobře, ještě jednou mě zabiješ se- a seriózně to líbuju a tak se- ukončuju všechny videa. Tak se nebudeme mlátit, nebudeme. Kurva. Sval jsem to, nesmíte se, nesmějte se, man. Kamo, jak jsem to dal? Easy, easy. Ale tak to on na mě ani nečeká, tak já to mrdám, kámo, neděj. Ne, sorry, už se ho sunde. Skáču na plnou pneumatikách, dobrý. Kde seš ty, vole? Ani nečeká, to. Nice, lidi, jsme tady opět. Nezvládl jsem to, ale tady to fajn nabět. Já jsem umřel. No co zas? Já taky. A jo, ty musíš na ty gumy, vole. To mi nikdo neřekl. Kamo. Lidi, to je fakt těžký. Ale já nechci, aby tady to video mělo třeba více jak 5 minut, lidi, to je fakt těžký. No, zemřel jsem v boji na úkole. Já to za chvilku vypnu, jestli mi to... Teď to zvládneme. Nereálně, já to za chvilku vypnu. Kámo, jestli mi to nepůjde prostě, tak je to fakt na tebe. Zvládli jsme to. Tak, Jdeme dál. a ty musíš pozbírat všechny ty, nebo ne? Kámo, a ty musíš pozbírat všechny, nebo co? Nemusíš, kámo, právě. Aha, takže takovýhle fakey dělá Epic Games. OK, Epicu, já spolu s mohou to dát. Píčo, já to mrdám, ale mrdku. Víš, co se mi stalo? Že já sám ani nevím, co se mi stalo. On už nehraje, on to lívá, nebo co je? Hraju, dvakrát jsem umřel na stejném místě, kámo, to uvidíš ve videu, já tím nepřemýšlím. Že jsi chcípal. Na stejném místě. Jo, dvakrát, a jenom kvůli tomu, že jsem prostě nepřemýšlel, přemýšlel jsem, jak udělám miniaturu na toto video. To nikdy neděláš.
Já to mrdám. Kamo! Nebudu tak... Ale jsi tady taky náš, už jsem se tím tak blbě. Myslím, že za mnou je tady ten močál. Potřebuju. Vidíte, furt je i tak. Ty píčo. Tak to ne, vole. Dobře, lidi, ukončujeme toto Ale videjko, to- ukončujeme Ne, ho. ne, to zvládnem, to musíme dodělat. Ještě to není ani 5 minut, bro. Je, kámo, je to 6 minut actually. Jako vy, no, protože jsi píča, prostě dělal jsem 30 minutový jako setkání, takže dobrý večer. Setkání, kámo. Drž hubu. Kámo, Tak dobrý, pozdrav, Dobrý, no, dobrý ty jo. setkání, kámo, žijem. Mor není, kámo. Co tady, to se všechno vypadlo. Pojď na kraj! To je hovado. Mám to. Ale lidi, já jsme na startu, easy, zvládl jsem to. Zvládli jsme to, ještě tady musíme čekat. A bez čeho, 24 bez čeho? minut. Bez dilda. Bez čeho jsme to zvládli? Bez pocení. Bože. No já už Ještě nemám, já ne, už nechci natáčet, kámo, a co mi do ještě toho to není nutíte hotový, kádu, vole, tak ještě to- naschledanou. Fakt. Naschledanou lidi, jo.